Dámy a pánové, naším dalším hostem je Radek Kašpárek. Pan Radek Kašpárek je čerstvě vyznamenaný Michelinovskou hvězdou za svoje vaření v restauraci Field, kterou dobře znám, nebo byl jsem tam několik, a musím říct, že to opravdu bylo výborné a toto bylo ještě před tou hvězdou. Teď je to ještě lepší. Jo. Asi dovolím jenom, že doufám, že zase Field nevystřihneme, jo. Maťka je nastavená vysoko. Co vy mě můžete nabídnout, aby jsme to nevystřihli? Voucher, jo. Ale jak hned odpověděl, voucher. Význam, jo, oni teď po Michelinu šli ceny nahoru asi, že jo. Ale mě tam není místo teďko. No. Já tam byl jsem tam sám, člověče. Ale. Ne, já vím, že ne. No a prosím vás, čím byste řekl, že jako vaříte jinak než ostatní? Tak většina, ne úplně, ale... Máte něco, jako, že si myslíte, že trošku děláte jinak než většina? Hodně vlastně, když se jsme zapomněli teda zmínit, že jsem, nebo ne já, ale celý Field dostal Michelinovou hvězdu po roce od otevření. No což, to je pravda, což po roce od otevření, což je docela rekordní čas. Evropský unikát a pro Českou republiku o to ještě větší, protože... Ti komisaři úplně nedokážu ohodnotit tu českou gastronomii, jo, a teď jsem trošku odběhl. Jak to, že ji nedokážu ohodnotit? A oni nás trošku berou furt do toho východního bloku. Jo, že jsme takové, no, že se to problém učíme, prostě jako. Ve Francii dostat Michelinovou hvězdu prostě, v těch Čechách je to složitější. Víte, já tady vždycky jako s někým vařil, nebo to já jsem si říkal, já tady nebudu předstírat, že jako vařím. Vy to uvažte, já to s ním. No, s ním počítám. No, tak víte co, tak vy pojďte sem. Já půjdu jako tam. Jdete sednout tady, jo? No, já jdu čekat na jídlo. Tak to je hustý, jo. A... To je snad poprvé, když si sednete tam, ne? No, teď jo, já to teď zavádím jako novinku. Oni jsou ty pořady, kde se vaří, já chci dělat pořady, kde se jí. No. A do toho mě můžete říkat, co mi chystáte. No, si připravíme ten čistec. Čistec bahení. Čistec, a proč čistec? Protože se tak jmenuje. A je to vlastně... Pozor, až jste se nerozburácel, ale... A nebo? On je jako pobavený tady. Jste předtím slyšel někdy čistec? Počkejte. Mě spíš pobavil ten... Nebo co to je čistec? Prostě se to tak jmenuje. No, jasně. A vy víte, co je čistec? Ne. No. Já znám o čistec akorát. No já taky, se si říkám, nebo říct o čistec. Nebo se tomu taky říká čínský topinambur, už jste na začátku mluvil hodně o Číně. Čínský topinambur? No ta Čína je všude. A je to vlastně kořen, jako když to řeknu jednoduše, z kapradí nebo z kopřiv. A je to dobré. No a proč to neřeknete, já vám udělám kořen z kapradí. Jste mi nenechal mluvit. Ne, vy jste začal tady ty machrovinky a... Ještě tenhle se smál, ne? On se chce podívat, ať se podívá, jestli to nebude, ale... Já nevím, jestli to bude gidlu, jo. Podívat se může. Protože ta pánev je úplně rozkouřená, to jo. Co je rozkouřený? Ta pánev, to jo. No to není moje, to je normální pánev. Nic, takže jsme dali ten čistec bahení vlastně na přepuštěné maslo. Ten kořen z kapradí nebo z kapřiv, nebo čínský topinambur. Samozřejmě je dobrý to poradně osolit. Já neříkám, aby to bylo prostě přesolený, ale prostě tam potřebujete vytáhnout chuť. Já to vařit nebudu, já to jenom s ním, jako... Ale řekněte to těm, co to chtějí případně prostě, taky... Můžete tam dát třeba z větvičku tymiánu. Je fakt super, když to opravdu necháte opít úplně do zlatova. Teď si tady vezmu normální šalotky, které jsem lehce podusil, no, lehce. Co si vezmete? Šalotky, malá cibulka jemná. Malá cibulka. Já jsem na tu češtinu. A já jsem ji konfitoval vlastně v kachni. Vy jste ji konfitoval? Já jsem si říkal, co s ní ten chlap dělal, vy jste ji konfitoval? Aby nebyla prostě sírová, aby byla jemná, tak jsem ji konfitoval v kachním sádle. 24 hodin na 80 stupňů ve váku. Ve váku. Ještě že ve váku. Jako jednoduchý na přípravu. Je to úplně super. Počkejte. Jako teď je to šup, jo. On je vždycky voser si to připraví. pak už to jenom pro mě je voser to, co říkáte, ale...
Čili vy jste ji konfitoval, znamená, že jste ji napařil? Nebo ne, konfitování je pomalé dušení při velmi nízké teplotě. Buď, já nevím, v nějakém silném základu si vyndávám bombičku, jo, ne, nebojte, to není bomba. Tě. Ne, já jsem si říkal, jestli si neděláte vyšetření tady, ale... Já tak nosím běžně po kapsách bombičky. Jo, jo. No, ona spousta chlapů se vyšetřuje běžně, znáte no, to. No, takže... trošku stlumím, ať se to nespálí, jo. No. Ale je to ty... super, ono to chytá úplně perfektně zlatavou barvu. No. Je to fakt dobrý, když se to pořádně opeče. Příjemně to super. Takže tak, to... no. Ne, tak ty jste konfitoval ve váku. Tak, teď mám tady omáčku vlastně normálně z chlebového kvásku. Jo. Úplně suprová. A ono v kombinaci s tím čistcem, a potom tam dáme vlastně na závěr to zakápneme, si dělám ze smrku, normálně z jehličí olej. Normálně. Ale s těma pálkama do tohohle jako nalezte. Jak si natočím jenom ze smrku? Jak to ze smrku? Počkejte, nemyslte to na mě. Ale jak si to děláte ze smrku jako? To nemůžu říct zase. Jo, takhle. Čili byste mě chtěli jenom tak navnadit a nazdat. To je to příjemně, fakt to jako příjemně vonit, jo. Asi tam nestrčte pořádně do nosu, jo. No a jestli to strčí pořádně, jak to zmizne dole. No a máme vlastně hotovo, jo. Je uvoře, že děláte prčku. Můžeme jít podávat, ty. Ne, tak samozřejmě to byl joke, jo. Mám ještě tady, mám... Dám, ozdobím vám to jedlým ostnatým drátem. Jo, to jste zlatej teda. Mám tady vlastně udělaný prach, nebo jedlý papír z červené řepy. Jedlý papír z červené řepy? Přidejte. Můžu si kousek? Normálně červená řepa. A tady mám vlastně udělaný zase jakoby... Si neumíte představit vůbec. Aj, žračka. A vlastně každé jídlo vlastně, které připravu, tak říkám, aby to prostě na tom talíři mělo nějakou hlavu a patu. Já, takže si nechávám dobrý, podle... Můžu si dát ještě trochu papíru? Ne, tím pak budu dozdobovat, jo, takže... A... Vypadám jak chrpco. Malinko... Ne, jak to malé kouce. Malé kouce. Super. A vlastně je to čistec, prostě roste to v zemi, tak je vždycky dobrý prostě to jídlo nazdobit tak, aby to vypadalo trošičku jako do té přírody. Ono je zbytečný kecat, ono je nejlepší asi, když to nazdobím. Tady mám udělanou normálně vlastně... Co je tady leto? To je prach. Normálně prach. Já jsem se bál, že to je prach. Ale jedlý prach. To je jedlý prach? No jasně. Jo, čili my budeme mít smažený pavučiny. No. To je pecka. Tak to jsem fakt... A víte, no tak... co je největší hlína? Ne. Že to prodám za 390. A já jsem to měl vzadu, ono je dobrý, když je to nahřátý, ale jako krásně vám prostě udělat tuhletu hmotu, našlehanou, pěnou, super, je to fakt bomba. Teď si vezmete ten prach no. A normálně prostě nahulvat a to takhle zasypete. No prachu máme doma dost. No, zase jako ne úplně, tyjo. To můžeme vás jít do smrti už. K tomu bych tam dal hodně vyexoval, ten půl litr toho piva, tyjo, za těch 7 vteřin, tyjo. Ne, ale to... Ne, a ten není úplně normální prach, ne? To je aspoň něco v tom prachu ještě, ne? Ne, to vlastně je základ těch, toho jedlého ostnatého drátu. Aha. A to potom jako rozmixuju. Já mu vůbec nerozumím. No tak. A dělal jste nejřív, že jste kolegové teďka tady, jo? Když máte takhle opečené ty šalotky prostě, tak si to jednoduše prostě v klidu naaranžujete do toho talíře. Můžete mluvit u toho. Proč? Nevím, čekám na jídlo. Mám tam větší porci. No jo. To bych byl rád. Jako... Větší porci, navýšíme cenu. Tak. Teď si vezmu fáva fazole. Co si vezmete? Fáva fazole. Fáva fazole. Fáva fazole. Jste se nemohl vyslovit jako nebo? Fazole. Je dobrý prostě, když to ještě třeba z ty fazole chce zakapnete nějakým kyselým octem. No já to nebudu zakapávat asi, no. Nebudete, jo? Ne, já vám ukážu, co s tím udělám. Vy hlavně musíte dělat úplně jakoby takové to... To je strašně jednoduchý. Wow. Vám nejezd, nebudu dělat, uvidíte, co já udělám. No. To je mi jasný, to, no. Čím tvary, to. Je možný, že už jste to viděl někde. Tak, teď mám tady ten osnatý drát. No. No, to taky úplně vypadá, jo. Tak no. Je?
To je? No, větev. Tak on vaří z bordelů vlastně. Prah. A možná to je vlastně odpověď na první otázku, čím je ta kuchyň tak specifická, jo? Jo, že to je vaří z bordelů. Já si říkám, hodnou placa škuličku, ne? A co je tohleto, ten bostnatej drát? To sněste? Jenom prostě ozdoba. Je to takové lehce... A z čeho to je jako? Takové základní jakoby těsto a je to obarvené jako přírodním barvivem, aby to bylo černé. Aha, takový pečivíčko. No, dá se říct prostě. Já bych chtěl ještě. Já vám hrám hodně do toho talíře. On mi vždycky řekne, že mi to dá pak do toho. No. Ozdobu. Já vždycky navnádím a pak couvnu, co? Ne, a ten list tady, ten byl výborný. Jo, ten vám dám taky, to se nebojte. Jako. Ono je fajn prostě to takhle jako pěkně si celé dozdobit. Teďkom si vezmete ten olej z toho smrku. No, co ho tajíte. Krásně jako prostě prolijete, protože když se to potom propojí ty chutě vlastně s tou omáčkou, z toho chlebového kvásku, tak je to úplně super. Teď tady mám řebříček. Se mě neptejte, co to je. To znám, řebříček. Jo, super. Jo, tak teď jste mi to pomohl, protože... Jo, on říká, že zná, ale světový řebříček. Jo. Takže ono nás je on tady takhle... Mě tady trošku zvadl na tom teple, no, ale krasavec, tyjo. No a na závěr vlastně, aby to trošku hralo nějakou barvou, tak vám tam dám ten vlastně papír, prostě jedli z té červené řepy. Si to úplně takhle prostě v klidu dozdobíte. Cik-cak, úplně na pohodu. Mně se líbí, jak vždycky říká, si to ozdobíte a udělá to. Že? No a teď trošku přihřejeme omáčku vlastně z toho chlebového kvásku a ta vás úplně vystřelí, tyjo. Ta mě vystřelí, jo. No, jasně. Ono už máme končit, tak to nevadí, no. Kdybyste byl první host, tak by to byla blbý, no, ale... Vezmu čistou lžíci a úplně prostě na pohodu tu omáčku nalijete. A jak jste na to přišel třeba, na tenhle recept? Já mám docela schopné dodavatele. Oni ale jak jste přišel na té recept? Já vím, tak nechte mi odpovědět. A oni mi právě vždycky dodávají některé suroviny a já si z toho něco vyzkouším. A oni mi donesli ten čistec a říkám, tyjo, taky jsem jako nevěděl, co to je. Jo, no. Jak je to dlouho? No. Já nevím, já ten recept mám teďkom, to jídlo mám měsíc. No, ale už tady jste na mě dělal machra, teda nebývá. No, čistec. Přece neřeknu, tyjo, že nevím všechno, jo, tyjo. No, vy neřeknete, ten se nesmě, že jo. No, prostě úplně v klidu takhle. Na jedno místo, žádné kreslení. Ta omáčka je tam fakt strašně důležitá, jo? Vy si musíte vyhrát, protože to je taky možná, proč ve Fieldu, že jsme jako byli tak úspěšní po roce, že já jdu opravdu z chuti až na hranu, jo? Že fakt jako člověk musí, tak znáte, že prostě nemám rád plané věci, nemám, že prostě ochutnáte plno výrazných chutí, jo? Já fakt si hodně potrpím na silné šťávy, na silné chutě. Neříkám, že dělám slané jídla, ale fakt jako prostě... No. Celou stravách, tak se s tím neseru prostě, tak úplně. No. Tak jde o to. Když si sedněte tam, no. Nechcete to zakončit nějak? Ne, já to nechám na vás. Jo. Tak dámy a pánové, Vy jste jako přišli nenajedený, nebo co? To jsem dostal já za pozvání tady Radka, a protože já tam k němu chodil už předtím, když byl ještě nikdo, jako. Kde vy jste byli? Vy na pivě někde? A tenhle si pinká po světě, takže jako abyste se nedivili. Dámy a pánové, to je pro dnešek všechno. Já vám děkuji za pozornost. Těším se s vámi za týden. Naschledanou, buď tady v divadle Archa, nebo u televizních obrazovek. A teď vám ještě zahraje kapela Slza. A mějte se krásně. Jsi mým světlem, co mi v tmách a pokaždý zhasíná. Mlhou, která, jak se zdá, už nic víc neskrývá. Jsi můj nejhlubší šrám, co se prej zhojí sám, když už to nečekám. Chceš
chceš dál spát spolu za celibát, za moudrost bláznit, za ticho řvát, za víru ptát se, za pravdu lhát a za život umírat. Chceš dál spát spolu za celibát, za moudrost bláznit, za mír se rvát, za víru se ptát, za vítězství ani jednou nevyhrát. Asi posledním tajemstvím, co s nikým nesdílím. Ukolébavkou, co zní, až se zní, probouzím. Jsme ten nejhorší pár, pár, co má to za pár, a přesto zkoušíš to dál. Chceš dál spát spolu za celibát, za moudrost bláznit, za ticho řvát, za víru ptát se, za pravdu lhát, za život umírat. Chceš dál spát spolu za celibát, za moudrost bláznit, za mír se rvát, za víru se ptát, a za vítězství ani jednou nevyhrát. Chceš jen hrát, se mnou hrát, tu hru, co nemá řád. A za vítězství ani jednou nevyhrát. Chceš jen hrát, tu hru, co nemá řád. Že mě to bude vždycky brát. Chci dál spát spolu za celibát, za moudrost bláznit, za ticho zvát, za víru ptát se, za pravdu lhát, za život umírat. Chci dál spát spolu za celibát, za moudrost bláznit, za mír se rvát, za víru se ptát, za vítězství ani jednou nevyhrát. Chci dál spát spolu za celibát, za moudrost bláznit, za ticho řvát, za víru ptát se, za pravdu lhát, za život umírat. Chci dál spát spolu za celibát, za moudrost bláznit, za mír se rvát, za víru se ptát, za vítězství ani jednou nevyhrát. Tak já jsem to ještě neochutnal, to udělám teď, ale už se těším, a tady trošku zbylo. To by bylo strašně hodně. Ne, ale že to dal jim. No, tak... Když myslíte, že ne, tak si to vezmu jim? Domů, no. Komu jim? Na hyenu. Jako vám, jo? No. Asi škoda pro nás. No, ježiš, no ne, dobře. Právě naopak, že bych to nás dobil a nedával to spánu. Ale je to výborně, je to dobrý. Až by člověk neřekl, že jste to dělal vy. Vy vůbec nemáte ksicht na tak dobrý vaření. Já všechny seru, ty jo. No, ale to výborný. Ježiš, já potřebuji si s tím jít sám do soukromí. Jste dobrý herec, no. Ještě lepší jedlík. Výborný to je. Jo, fakt. To musí být očistec úplně.